A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Patricie Pagáčová. Večer. Dobrý večer, já jsem vám... Počkejte, já bych jenom stručně řekl, že jste Patricie Pagáčová, to jsem vás tak uvedl jako jméno, že jste jak herečka, tak vlastně jste vystudovala něco s obchodem, že jo? Ano, management obchodu a služeb. Management obchodu a služeb. A kromě toho se věnujete ještě jiným svým zálibám různým. Ano. Jste taková ta aktivní na sociálních sítích. Ano, to jsem. Vždycky cvičíte v oblečení, který vám někdo zaplatí? To úplně ne. Ne? Ne, ne tak já myslím... Ne vždycky. Ne vždycky. No, a taky jste tedy, jak si před velmi krátkou dobou působila jako porotkyně tady u naší konkurence. Ano, to je... Že jo, v pěvecký soutěži. V pěvecký soutěži. A psí život to máte taky, jsem viděl, to taky je něco, co je s váma spojenýho, že jo? Ano, to je můj projekt, můj charitativní... Já dělám to samý pro děti. Kalendář. No, jedno vaše dítě tam je dokonce, tak to jsem vám přinesla jako dárek. To jste hodná. Kdybyste teda chtěl koukat na Davida, tak byl... Já mám na Davida malinko nakoukanýho, no. Ale... Tak teďka tam bude, teď nevím, kdo je včera. Tohle je hezký, no. Ale tohle je hezký. Hezký fotky jsou to, jo. Děkujeme, snažíme se. Ale prosím vás, tak ta porotkyně to teď skončilo. Jak se vám to dělalo, jak se vám to líbilo? Já se přiznám, že mě to strašně bavilo a pro mě to byla hrozně zajímavá zkušenost. Nikdy by mě nenapadlo, že... To je oblíbená fráze. Včera mě porazilo auto, zajímavá zkušenost. A vy jste nestudovala herecký školy, že? Ne, ani to. No. Já tak dělám věci, které jako vlastně neumím a nemám vystudovaný. No, ono je to někdy docela k dobru. Ono je to někdy lepší možná. Ale vy jste hrála už jako dítě v konkurence v tom seriálu, že jo? Ano, ano, tam jsem byla 14 let dokonce. 14 let se hrála v tom seriálu? Ano. To jste tam hrála od porodnice nebo co? Já jsem tam byla od 16, od svých 16. Od 16 let jste hrála? Do svých 19. Z toho jste pak odešla? Ano, to jsem tak rok jsem nad tímhletím přemýšlela, tak to jako ve mně dozrávalo to rozhodnutí, protože samozřejmě to byl pro mě zásadní krok docela. No a pak jsem se rozhodla, že asi na to je už ten správný čas. No ale vy hrajete, že jo? Hrajete na Jezerce nebo kde? Ano, hraju v divadle na Jezerce, teď teda bohužel samozřejmě moc nehrajem, ale vypadá to nadějně, že 18. června hrát budeme. Teď už se začíná. Poprvé, my jsme zatím jenom odpremiérovali, my jsme hráli vlastně 5. března, jsme měli premiéru hry na prostí cizinci a od té doby jsme to nehráli. Jo, to je nepříjemný. To je bezvadný, takže můžeme teďka začít zkoušet znova v podstatě. No ale počkejte, vy jste dělala teďko v době té karantény, jste dělala tam, co jste to dělala, něco jste dělala na sociální... Jogu. Jogu. Pagáč yoga. Jo, pagáče. Myslím vás tady, vy nejste tak dlouho vdaná, vy jste si vzala pagáče, že jo? Já jsem si vzala pagáče. Ale jak je to dlouho, co jste si vzala pagáče? Teď to bude rok, co jsem si vzala pagáče. Pagáč, rok. A ono pagáč, mě to zní jak špagát, to je nějaký pagáč? No. Ale to by bylo špagáta. On tady špagát sedíte i dokonce. Je tady pagáč, jo. Pardon, promiňte, pane pagáči, ale ta slovní hříčka je strašně lákavá. Ne, ono je to velmi zábavný příjmení. A dokonce... Nevím, jestli je tak zábavný pro pana pagáče, ale... Pane, pohodě. Ale ono... Rozhodla jste vy, že jo. To znám tohleto, ono je pohodě. On to má rád dokonce. No a pak on doma, proč si říkala, že to mám rád? On je šťastný, že je pagáč. Jo. Jo? Ne, ono to je ještě ke všemu, to jsou škvarkový placky, pagáče. Jo, já věděl, že už to od někud já mám, jsem v podstatě škvarková placka. A navíc ještě se to vlastně používá u filmu, jsou pagáče takový ty hokry dřevěný malý, to jsou takový ty dřevěný bedny. Hokry, no. No to se mně totiž stalo, když jsem byla čerstvě pagáčová, tak se mně tudle stalo na modrým kódu. Prosím vás, no, ona není vidět, dejte jí na pagáče. Tak to mě trochu zaskočilo. Ale oni nemysleli třeba hokra. No, ale mýho muže taky nemysleli.
museli třeba dovíst někoho, jako je váš manžel, a že, jako na nějakého pagáče, ale já myslím, že hokru se pagáč neříká. Ne, to jsou takový, on to není hokr, ale taková destička malá dřevěná. Na ten hokr, jo. Věřím, že by to mi to někdo potřeboval. To jsem zapomněl říct, že vy tady hrajete taky v modrém kódu, že jo, tady na Primě. Ano, ano, každý se ptá, jestli hraju lékařku nebo sestřičku. Ano, já jsem se chtěl právě zeptat, jestli hrajete lékařku nebo sestřičku. No, tak hraju, já tomu říkám bufeťačka. Obsluhuju v nemocničním bufetu. No, ale tak to herectví, to jste přijala s takovou samozřejmostí a je to vaše definitivum, protože vy jste v takovém pohybu, bych řekl, trošku pořád, ne? Je to pravda, já jsem totiž nikdy moc nevěděla, co se sebou, takže když se mě rodiče po základce ptali, kam chci jít na střední, tak já jsem neměla tušení. Čekaj, vás se ptali, kam chcete jít na střední? Jako, no, jako co bych jestli tak... vůbec chcete, nebo ne, to ne, to ne, to ne, ne, jsem neměla jako na výběr. Ne? Nebo teda, že by tam byla ta možnost, že nepůjdu na střední, to spíš no, to já taky ne, no. Jako, co by se ti tak líbilo, když stejně musíš? Ne, to na mě řekli, kde se mi bude líbit. Jo. A já jsem říkal, že tam nechci, ale oni říkali, že bych se jim líbilo, kdyby se mi tam líbilo. Aha, a líbilo a se vám tam? Já jsem řekl, ať si to tam zařídějí, že mě přijmou, že já jako o to nestojím, že to je jejich zájem. No a pak jsem jim to dal vlastně jako za výchovu a za živobytí jako odměnu. Jo, darem. Že jsem tam teda nastoupil, no, no. A byli rádi? Neřekl bych, ono to ukázalo se, že tam neměli pro mě úplný pochopení tam. A co jste studoval? Já jsem studoval gymnázium, ale bylo to jako nadlidský pro mě, no. To rodiče pochopili, že gymplu mě nemá smysl, no. To... no moje ségra studovala gymnázium. Já jsem mamince ukazoval jako první v rodině, jak vypadá čtyřka, dostatečná. Ano, já jsem měla trojku z matiky ve třetí třídě, takže. No a já měl všechny sourozence před sebou šprty, čili ano. Ona vůbec neznala to spektrum. To si můžem plácnout. Já jsem byl první, kdo nosil známky taky od zdola nějaký, že jo? Já mám sestru lékařku, takže to je... No tak to máme podobný tohle. Takže to na mě zbylo herectví, že jo? Jo, a co tomu říkali? Co tomu říkali, když jste začala hrát v seriálu v televizi, tak byli spokojení, ne? No, já jsem, když mě obsadili do seriálu Ranč u zelené sedmi, kdysi dávno. Aha, to bylo úplně první, co jste dělala? Jo, v podstatě jo. Já jsem začínala v reklamách, které byly zahraniční, takže nějaký zubní pasty, jogurty, italský a takovýhle, tak to bylo zábavný. To bylo důležité, že byly italský, český byste nedělala. No, ježišmarja. A potom přišly teda nabídka do Ranče u zelené sedmi a moje maminka se mě tehdy ptala, říkala, Patinko, a chceš to dělat? Jako, protože jí bylo jasný, že to je náročně, takhle. A já jsem tehdy velice uvědomila, že jsem věděla, do čeho jdu. Tak jsem řekla, no mami, jestli chceš, aby ze mě byl alkoholik, tak jo. Jsem měla jasnou představu o herectví. Ano, už ano, takhle brzy. No. Ale dobrý, nestal se ze mě, že? Ne, nestal, zatím teda. Ještě mám čas. Někdo tam začínáš později, ale... ne, tak ale rodiče to pak přijali jaksi s povděkem, ne? Že jste byla v televizi, tak to se jo, často. Tak já myslím, že moje maminka u televize teďka úplně se dme píchou. Teda nevím, jestli po tom, co budu říkat, ještě to bude trvat, ale... Já mám na leju ale tady děkuju trošku moc, vitamínu. Děkuju. Ale jo, maminka je, tak jsou to rodiče. No ale vy jste studoval obchodní... Management obchodu a služeb byl ten obor. Management obchodu a služeb, no čili ne, ale tak si říkám, že jste možná vlastně taková docela pragmatická nebo schopná pragmatického uvažování, ne? Takovýho obchodně pragmatického. No není to pro vás problém, ne? Asi třeba ne. Třikrát tři víte z hlavy, ne? Co? No nebo oni teď rušejí. Rušej maturitu z matematiky, takže to bude 3x3,5 do Google. Já, ale 3x3. Já taky na všechno otvírám kalkulačku. Na všechno? No, jako... No, ale 3x3 ne, ne? No, to zvládnu samozřejmě. No, že je to kolik? 12, že? Jasně. 12 a nebo míň, no. Přes, od 12 dolů, hele. Okolo 12. Přes 12 to plus není. Minus. Takhle, anebo může, já řeknu 9 a vy řeknete, to je tvůj názor. Ano, ano, ano. To je váš názor, já mám... Je to špatný názor. Je to 12. A máme demokracii, čili pro mě 12, pro tebe 9. A oblíbená věta na sociálních sítích, já jsem jenom vyjádřila svůj názor. Ano, já jsem jenom vyjádřila svůj názor. A kde je demokracie, že ti nemůžu nadávat? Jo, to je nedemokratický, že tě nemůžeme hanět tady, tak nám to zapni. No přesně. No a jak se vy vypořádáváte s těma sítěma, tak vy jste v tom taková aktivní, vás to baví, ne? Trošku. Jo, baví. Je to, tak je to úplně nová forma komunikace s fanouškama. A je to mastění ega svým způsobem, protože každému dělá dobře, když tam vám píšou lidi, že vás mají rádi, že vás rádi sledujou, teď tam sbíráte ty líbísky. No, tak on by vám to mohl posílat někdo z vedlejšího pokoje taky, že jo?
No to by mohl. Ale není to to pravdě, no. Ale není to ono. Já jsem takhle párkrát dělala livestream, nebo párkrát, asi dvakrát, že jsem pekla. A vy umíte péct, nebo jste to jenom dělala? Já jsem vám chtěla původně něco upéct. To je ale smutný, že místo toho ten kalendář. No já jsem... To jste snad ani neměla říkat. Já jsem to pak úplně nestihla. Já mám jako čoklíky rád, ale koláče. Ale koláč. To jako... Tak příště. A co vám do toho jako vlítlo, že jste to neupekla, nebo co? No, mě včera nebylo moc dobře. A ty jste ho mohla pít dneska, aby byl čerstvý. No a to by nebyl odleželej. To by nevadilo, já abych se ho nechal odležet do zítra, já. Jo, tak... By ležel u mě, že by neležel u vás, jo. Ale já jsem chtěla, aby ležel u mě, než vám ho přinesl. Ale ne, já si nevymlouvejte na tady ty psíci, to je roztomilý, ale koláč by krásně u mě ležel a ráno bychom si popovídali s koláčem. Ale a vy to jako umíte? Jako vůbec péct víc věcí? Než jo, já taková peču, vařivá, já jako. Peču cheesecake a bubleniny a koláče, různý ovocný. A proč nenosíte kalendář teda? Jsem to neměla říkat, co? Neměla, protože teď jsem se tam rval nějakým takovým úplně sériovým koláčem. Ale třeba ještě máte dva hosty, tak třeba ještě někdo přines něco k jídlu. Nem. Tak my tady na to nespoleháme, jo. Já chám. Že bychom si řekli, Pagáčová by mohla přinést polívku a navrátil hlavní jídlo a průša zákusek. Ale mohla by to být podmínka. Ne, a měl byste to... Ne, ono není nad to, než když vám to někdo z dobrý vůle rád udělá. Ne, jako vy, že vezme kalendář nějaký, s kterým stejně neví co a přinese mi ho tady. No to je pravda. V červnu co s kalendářem, že jo? No půlka je pryč, no, ještě ke všemu. No. Kraus už byl v dubnu. No, a jste ho měla doma na zdi a řekla jste si taky něco zábavnějšího, tohle dám pryč. Tohle vezmu Krauzovi a sem si dám nějaký pěkný obrázek, no. A to ještě se musím přiznat, že to vymyslel Pagáč. Já jsem... Ježiš, ty byste šla jenom tak na holo, jako. Zlatý Pagáč. On říká, ale vem něco, ať to něco není vem, no. A on mluví doma? Mluví. Jo. Že jo. Ono, já měl takhle andulku, to bylo podobný. Ona jo, ona když odejdou lidi, jak ona mluví. No. Tu andulku, to mi vyprávěl váš syn, jak jste jednou papouška, nebo andulku jste mu, nebo kos to byl, nebo co to bylo, nějaký pták to byl, viď? Jak tě donutilo vypustit do přírody zpátky. No. Jak jste byl No tak já jsem viděl jinak, že zemře v jeho rukou, takže jsem chtěl... Takže to bylo pro Davidovo dobro. Já pokud šlo o zvířata a Davida, jsem vždycky hájil zájmy zvířat. Vždycky, protože jsem věděl, co mají před sebou. Jasně. A, Nám to vyprávěl jinak teda trošku. Ale... Já vím, no tak to musí mít. To je takový můj Pagáč, víte. Patricie Pagáčová!